jsme moderní česká osivářská společnost v srdci Evropy, která zajišťuje zemědělským podnikům kvalitní certifikované osiva hlavních polních plodin a poradenství. Naším hlavním výrobním a obchodním programem je množení a obchod s osivem kukuřice. Jsme nositelem tradičního českého šlechtění kukuřice se zaměřením na výrobu silážních hybridů. Naše osiva kukuřice exportujeme do 16 států Evropské unie. Kastrace mateřských rostlin je stěžejní pracovní operací při výrobě hybridního osiva kukuřice. Kastrace musí být včasná a pečlivá, aby nedošlo ke sprášení mateřské rostliny vlastním pylem. Kastrace se provádí ručně a nebo za pomocí mechanizace. Ovšem hlavním faktorem je zde člověk, který provede finální kontrolu a odstranění samčího květenství na mateřské rostlině. Mechanizovaně prováděná sklizeň kukuřice probíhá za pomoci speciálních sklízecích strojů. Sklízí se celé palice z mateřských rostlin, které se na poli odlistí a následně putují na sušící stanici, kde dojde k dosušení a vydrhnutí zrna z klasu. Množitelské porosty se sklízejí v měsíci září při 20 až 30% vlhkosti zrna. Čištění, moření a kalibrace probíhají na nejmodernějších čističkách Hyde a moříčkách Rotostat. Naším cílem je zákazníkovi dodat kvalitní osivo s vysokou přidanou hodnotou. Každoročně investujeme do modernizace našich technologií tak, aby splňovaly maximální požadavky z pohledu kvality osiva. Pšenice ozima je nejrozšířenější plodinou na českých polích a proto si zasluhuje velkou pozornost osivářů i běžných pěstitelů. Její množení není tak náročné jako u kukuřice. Je ale specifické především zachování odrůdové a druhové čistoty, což jsou spolu s parametrem klíčivosti ty nejdůležitější požadavky. Sklizeň pšenice je finální polní fází při výrobě osiva. Rozmnožené osivo musí být sklizeno při vhodné vlhkosti a odděleně skladováno, aby zůstalo prosté příměsí, které by mohly celý množitelský proces znehodnotit. Vyčištěné osivo je skladováno v ohradových paletách v suchém skladě, náležitě označené a pod neustálou laboratorní kontrolou. Po namoření a zabalení do finálního obalu čeká v expedičním skladě na dopravní prostředek a dále je dopraveno na místo spotřeby k zemědělci, který si osivo objednal. Na kvalitu osiva a zaručení požadovaných parametrů dozírá v průběhu celého výrobního procesu naše akreditovaná laboratoř. Ta odebírá vzorky, rozboruje, kontroluje a vydává rozhodnutí o tom, zda je osivo v pořádku a může být základem nové sklizně. Logistika je stejně důležitá jako předchozí operace. Všechny fáze na sebe musí plynule navazovat, aby byl zákazník spokojen jak s kvalitou osiva, tak se způsobem a termínem dodání. Nejdůležitějším článkem naší firmy jsou lidé, kteří určují intenzitu, kvalitu, rychlost a směr, kterým se firma posunuje. Výroba a obchod s osivem je velice různorodá činnost, kterou umíme a máme ji rádi. Naše práce je základem nové úrody pšenice, kukuřice, řepky, hrachu a dalších plodin. Máme šikovné, odborně i lidsky zdatné zaměstnance, což zvyšuje hodnotu a zaručuje budoucnost naší firmy.